Plavba za hranice Když mi bylo 26 let, rozhodli jsme se s kamarádem, že obeblujeme svět. Ambiciózní? Ano. Hloupé? Ano. V době, kdy tohle píšu, jsem na této cestě 3 a půl roku a zbývají mi odhadem dva týdny do dosažení domovské základny. Nejsem si ale jistý, jestli to zvládnu. Svůj dosavadní životní příběh schrnu do tří krátkých Měl jsem štěstí, že jsem vyrůstal v dobré rodině, Žili jsme u vody a rádi jsme se plavili. Po vysoké škole jsem si uvědomil, že nejsem sám se sebou příliš spokojený a potřebuji se někam orientovat. Napadlo mě, že odpovědi najdu na otevřené vodě, nebo tak nějak. A tak jsme se s mým nejlepším kamarádem vydali na moře. Se Samuelem jsme si už jako teenageři našetřili spoustu peněz. Koupili jsme si spolu jachtu, alias ošuntělou 35-metrovou loď, která byla postavena v 60. letech s pěkným motorem a obrovskými plachtami. Dělo to trochu práce, než jsme ji znovu zprovoznili, ale stálo to za každý cent. Měli jsme spoustu jídla, čistou vodu, čističe vody, léky, světlice, solární generátory, baterie, GPS, všechno. Máme také pěknou satelitní věcičku, kterou sam nastavil tak, abychom mohli mít na palubě Wi-Fi. Funguje to, pravda, jen asi v 10% případů, ale pokud tohle čtete, znamená to, že to splnilo svůj účel. Posledních tři a půl roku bylo dosti zajímavých. Stalo se pár divných věcí, ale nemám čas to teď všechno vysvětlovat. Jediné, co je teď důležité, je přežít situaci, ve které jsem a vytvořit tento písemný záznam toho, co se stalo. Začalo to před pár hodinami. Jak už jsem řekl, jsem asi dva týdny od Kalifornie, kde jsme začali naši cestu a mířím na sever od Mexika v Tichém oceánu. Před několika hodinami jsme se samem seděli na palubě lodi Popíjeli šampaňské a oslavovali skutečnost, že jsme v cílové rovince. Hvězdy, můj bože, ty hvězdy byly nádherné. Opravdu na ně není lepší pohled než zprostřed oceánu. Tiše jsme je obdivovali. Za ty tři roky jsme tohle tolik nemluvili, ale ty tiché chvíle, které jsme spolu sdíleli, jsem si pamatoval nejvíc. Jako tenkrát, kdy jsme v tichosti pozorovali noční hvězdy a popíjeli. Nebo to první ráno, kdy jsme vyplouvali a skoro dvě hodiny jsme nemluvili když jsme sledovali východ slunce. Když se poprvé objevilo jako rudá skvrna šplhající nad konec oceánu, sam si na kytaru brnkal Here Comes the Sun. Slaný vítr nám narážel do tváře a já si pomyslel, že tohle je ono, žádné ohlížení zpět. Tohle je začátek celé téhle cesty. Přemýšlel jsem o těchto a dalších podobných okamžicích, ale s omámením mě vytrhlo, když jsem si všiml, že sám poměrně rychle vstal ze sedadla a upřeně hledí do temného obzoru. Co se děje? Zdálo se mi, že jsem zahlédl světlici. Podíval jsem se stejným směrem jako on a čekal. Uběhlo pár vteřin a pak se objevil hubený, sotva viditelný červený pruh. Byla vzdálená několik kilometrů, možná víc. Sam se ke mně otočil. Světlice? Přikývl jsem. Světlice. Pojďme, hned. Přiběhl jsem k řízení a nastartoval motor. Pruce jsme otočili plavidlo a vrhli se směrem, odkud to přišlo. Určitě jsme jeli rychle, ale ne nebezpečnou rychlostí. Naše loď se houpala nahoru a dolů a ze strany na stranu, jak jsme překonávali rozbouřené vlny. Sam a já jsme pluli pravděpodobně asi 10 minut, aniž bychom spatřili další světlice a před námi nebylo ani stopy po nějakém jiném plavidle. Měli bychom pokračovat? Myslím, že ještě chvíli. A tak jsme jeli, ale tady se věci obrátily. Ne, to není obrat. Odbočka znamená, že řidič je stále na cestě. Ne, věci nezabočili. Věci sjeli ze zasraného útesu. Wow, zpomal. Výrazně jsem zpomalil. Co se děje? Něco vidím, ale ještě si nejsem jistý. Nemůžu to rozeznat. Pokračovali jsme pomalou, stálou rychlostí a dávali pozor. Brzy poté, co na to ukázal, jsem viděl, co vidí on, ale nedokázal jsem to rozeznat. Možná bojka? Nějaký šrot z lodi? Přiblížili jsme se blíž. Počkat, ne, je to příliš hubené. Až na ten vršek. Aha, to je cedule? Je to cedule, nebo... To je... Značka stop? Bylo to asi o tři metry výš než vodní hladina. Stála naprosto nehybně, zatímco se kolem ní rozvíjely vlny. Osmí uhelník byl červený, celý pokrytý rzí, ale bílá písmena s nápisem Stop uprostřed byla nezaměnitelná. Jak to, že se nejíbe? Vypadalo to, jako by její sloup byl zatlučený na dně oceánu, stovky metrů pod námi. Co to sakra je? Řekl jsem si. Já nevím, člověče. Otočíme to. Souhlasil jsem, protože se mi nelíbilo, jakou atmosféru vyzařuje zasraná značka uprostřed oceánu. Otočili jsme se, ještě jednou projeli kolem značky a odpluli. Zase jsme mlčeli, ale ne jako předtím, když jsme popíjeli šampaňské. Nebyli jsme zamišlení, nepřemýšleli jsme ani nic podobného. Měli jsme strach. Poznal jsem, že se bojí, já taky. Ale proč? Vždyť je to jenom stopka, ne? Na tom není nic strašidelného. Je to jen divné. Chvíli jsme nemluvili, dokud jsem neudělal poznámku o vodě. Páni, ta voda se opravdu uklidnila. Tyhle vlnky jsou prostě nádherné. Opravdu. Tohle je nejklidnější voda za poslední měsíce, možná roky. Měl pravdu, ale mráz mi přijel po zátělku, když jsem si uvědomil, jak tichá opravdu je. Nebylo to jen ticho, bylo to čím dál tiší. Před 20 minutami vlny hučely a narážely do naší lodi, ale teď už zeslábly na malé šplouchání. Pak to zesláblo na nejslabší zvuky pohybující se vody, jako by to byl malý potůček. Ale pak bylo ticho. Nebyly slyšet vůbec žádné zvuky oceánu. Kdo z vás byl někdy uprostřed noci na oceánu, ví, jak je voda temná. Je v podstatě černá. Jediné rozlišení vln pochází z měsíčního světla a vy můžete slabě rozeznat, kde se vlny lámou a tříští. No a jak zvuk slábl, slábly i vlny. Rozbouřená černá voda byla stále klidnější a klidnější a klidnější. A teď byla opravdu klidná. Byla černá a plochá. Vypadalo to, jako by tam žádný oceán nebyl. Už se v něm neodrážel měsíc ani hvězdy. Pod naší lodí nebylo nic než tma. Sam se otočil, neměl slov, ale jeho skamenělý výraz mě utvrdil v tom, že jsem se nezbláznil. Oba jsme se přesunuli k boku paluby lodi a podívali se dolů, tam, kde měla být voda. Dívat se přímo dolů byl zvláštní zážitek, Znáte to, když se podíváte na oblohu a vaše oči se zaměří na nejvzdálenější možné ohnisko? No, tak tedy se zdálo, že ten bod přesahuje. Nebylo tam nic než tma a já nemohl najít její konec. Sam mě chytil za paži. Co je to? Co se to děje? Otočil jsem se k němu, ale pak jsem si všiml něčeho mnohem horšího. Už ho neosvětloval měsíc. Za jeho potemnělou postavou nebyly žádné hvězdy. Jediné světlo vycházelo z lamp naší lodi. Nebyly tam žádné hvězdy, žádný měsíc, nebyla tu žádná voda. Byli jsme tu jen my a naše loď. Pod námi nebylo nic a nad námi také ne. Loď se už nehoupala sem a tam s proudem vody. Byla naprosto nehybná, naprosto nehybná. Vznášeli jsme se někde v prostoru a čase, to vím jistě, ale já jsem ztratil veškerou orientaci. Měl jsem pocit, že ztrácím i zdravý rozum. Tehdy jsem měl zvláštní mimotelní zážitek. Bylo to, jako bych byl na míle daleko od místa, kde jsem stál. V dálce jsem viděl malé světlo vycházející z lodi a kolem nás byla jen tma. Vypadalo to, jako bychom se vznášeli někde ve vesmíru. V části vesmíru, kde nejsou žádné hvězdy ani světlo. Vzpomotoval jsem se z té vize a trochu se uklidnil. Co říká GPS? zeptal jsem se. Sam přeběhl k displeji navigačního systému. Říká to Oče měl upřené na obrazovku. Větu nedokončil. Cože? Co to říká? Znovu se odmlčel, aniž by se na mě podíval. Říká to, že neví, kde jsme. To není možné. Říkal si, že GPS funguje všude. Jo, všude na zemi. To mě zarazilo. Co to říkáš? Stále se díval na obrazovku, Ignoroval mou otázku a položil vlastní. Na jeho slova nikdy nezapomenu. Nepřipadá ti, že padáme? Ne, začal jsem říkat, ale poté, co jsem se na to zeptal, to tak nějak bylo. Předtím jsem měl pocit, že plujeme na stojaté vodě v naprosté tmě, ale teď jsem cítil, že mi klesá žaludek. Srdce mi tlouklo rychleji. Měl jsem pocit, že jsem lehčí, že moje nohy sotva doléhají na povrch paluby, jako by se loď měla každou chvíli propadnout a nechat mě tam samotného, plujícího ve tmě. Ne, potvrdil jsem si znovu, i když jsem si nebyl jistý, čemu vlastně věřím. Mohla to být jen má představivost. Nechtěl jsem se smířit s tím, že padáme. Padat do čeho? Ne, řekl jsem po třetí, nepadáme. Je to jen tma, která si pohrává svými smysly. Podívali jsme se stejným směrem. Nejdřív směrem, kde měl být horizont, pak dolů, kde měla být voda a pak nahoru, na nebe bez hvězd. Neměli jsme kam jít. Nebyl jsem si jistý, jestli bude motor fungovat nebo jestli budou plachty k něčemu. Nebyl žádný vítr a byl jsem si jistý, že není ani žádná voda. Pluli jsme po oceánu prázdnoty. To, co následovalo, jsem nikdy předtím nezažil, takže to možná budu mít problém vysvětlit. Ten pocit, že padáme byl pryč. Nahradil ho pocit, že jsme z zhůru nohama. Opravdu nevím, jak to popsat. Nejdřív jsme byli spřímení, už jsme nepadali, ale pak jsme se otáčeli. Měli jsme pocit, že se celá loď převrací. Převracela se, velmi pomalu. Pořád se převracela a pak se zastavila, jakmile se měl pocit, že jsme dokonale vzhůru nohama. Pořád byla úplná tma. Nedošlo k žádné změně scenérie, která by naznačovala, že jsme se obrátili vzhůru nohama. Na lodi se vůbec nic neposunulo. Byl to jen pocit. Stejně jako ve vesmíru neexistuje žádné skutečné nahoru nebo dolů, ale jsem si jistý, že astronaut by byl schopen cítit, kdyby se obrátil z hůru nohama. A bylo mi jasné, že sám to cítí taky. Otočil se ke mně s očima širšíma, než jsem je kdy viděl. Neřekli jsme si ani slovo. Náš uzemčený oční kontakt předušilo světlo nad námi. Objevovalo se pomalu, ale bylo zřejmé, že jsou to hvězdy. Byly to opět hvězdy a měsíc na obloze. Díky bohu, řekl jsem. Ale když jsme se se samém podívali nahoru, Uvědomil jsem si, že se vlastně nedíváme na oblohu. Dívali jsme se na odraz oblohy, měl pomalý rytmický pohyb, který zvláštním způsobem lámal světlo. Pak jsem si uvědomil, že se díváme na vodu. Podíval jsem se přes palubu a viděl, že pod námi je noční obloha, teď krásná a jasná, nehybná, a nad námi oceán skličující a temný, ale odrážející od své hladiny každou hvězdu. Byli jsme vzhůru nohama. Nebo jsme byli pořád zpříjmeně a všechno ostatní se převrátilo. Otočil jsem se k Samovi, jehož výraz se shodoval s mým. Byl to výraz šoku a zmatku. Ale slovo zmatek tu situaci nevystihuje. Bylo to nad rámec mých lidských schopností něco pochopit. Podíval se na mě, jeho výraz se změnil ve smutek. Vypadal, jako by se v té vteřině chystal propuknout v pláč. O moc. A s tím jediným slovem jsem sledoval, jak můj přítel letí vzhůru... Deset mučivých vteřin sebou mrská a křičí a pak se rozplácne v temném oceánu nad mou hlavou. Spadl, pomyslel jsem si. Spadl nahoru nebo dolů do moře. Ale já jsem nespadl. Podíval jsem se na teď už rozbouřené vlny a čekal, že můj osud bude spečetěn. Ale nic se nestalo. Ještě ne. Vběhl jsem do kajuty a začal tohle sepisovat. Došel jsem k závěru, že nějak zemřu a to brzy. Chtěl jsem, aby se můj zážitek někdo přečetl, aby někdo věděl, co se mi stalo. Dostal jsem se asi do poloviny, než jsem uslyšel hluk. Bylo to dlouhé, pomalé, hlasité a hluboké dunění. Připadalo mi to skoro jako lehké zemětřesení. Pomalu to bylo hlasitější a hlasitější, až jsem nemohl ignorovat skutečnost, že se něco děje. Vyhlédl jsem za dveře kajuty, opatrně, abych nevyšel až ven. Podíval jsem se na oceán, odkud jsem usoudil, že zvuk přichází. Vlny teď byly větší a také drsnější. Ta černá monstra do sebe narážela a vytvářela lehkou spršku bílé vody. V tom jsem si všiml, že je to blíž. Skutečně to bylo. Když jsem si toho poprvé všiml, voda byla možná 300 metrů nad lodí. Teď to bylo spíš 75. A ta vzdálenost se rychle zmenšovala. Zíral jsem na to, zaseknutý v panice strachu a zmatku. Padalo to na mě, nebo jsem do ní padal já. A dělo se to rychle. Znovu jsem se rozběhl do kajuty, abych se schoval, i když jsem věděl, že mi to moc nepomůže. Několik vteřin poté, co jsem zajistil dveře kajuty, na mě ale oceán spadl. Nebo jsem do něj spadl já. Vodní hladina tvrdě narazila na polubu lodi a rychle začala zaplavovat kajutu. Myslím, že loď byla alespoň na vteřinu zcela ponořená pod vodou. Cítil jsem z ní tah, jak se vynořila zpátky na hladinu a snažila se plavat. A ani nevím jak a proč, ale věděl jsem, že jsem se potom zpřímil. Nejsem si jistý, jestli se loď převrátila sama, nebo jí možná pomohla převrátit vlna. Všechno se to stalo tak rychle, že nevím. Byl jsem dost potlučený, modřiny, pár šrámů, možná otřez mozku. Moje loď to odnesla hůř. Na palubě asi půl metru stojící vody. Motor je úplně zničený, možná neopravitelný. Plachty byly nárazem vody roztrhané na kusy. Ale já se vznáším na hladině, zpřímeně. To je dobré, ale bloudím a nemám kontrolu nad svým směrem. To je špatné. Nejsem si jistý, jestli si tohle vůbec někdy někdo přečte. Moje GPS už nefunguje. Bůh ví, kde jsem. Jen doufám, že ten internet, co mi sam zřídil, pořád funguje. Bůh mu dopřej klid. Jediné, co teď můžu dělat, je vystřelit pár světlic a doufat, že mě někdo zachrání. Chci se jen vrátit domů, Pořád je tu taková tma. Děkuji moc všem členům za podporu tohohle kanálu.